tom filmu budeš hrát tu známou tanečnici a zpěvačku, jo? A je to vlastně o tom, dostaneš pak scénář, ale bych to nějak zblížila, je to vlastně o tom, že ty pořád děláš nějaký film a prostě tam máš nějaký osobní život a něco takového. Chápu. To nic moc nevím. Já ti řeknu nějaký tajemství, ale nikomu to fakt nesmí říct, jo? Takže já jsem měla jednu strašně dobrou kámošku a jí zakousl takový upír. Prostě to nebudeš chápat, ale prostě jí zakousl upír. No a takhle a tak. A prostě... A tě ještě zapudruju, jo? No a ještě jsem ti nedořekla, že ta holka, prostě jsem jí pak našla zakousl. Promiňte, je tohle ta zákulisí, kde mám teď pracovat. Víte, jsem tu nová, takže to tady moc neznám. To víte, New York, velké město. Jo, New York. Tak jo, tak já jsem tady tvoje spolubydlící. Ahoj, budeš tady se mnou, jo? A pardon, ale nesvítí tady slunečko, takže si ty brýle můžeš sundat. A tak je to nutný? Jo, nesvítí tady vůbec slunečko. Já jdu, tak jo. Tak někdy jinde. Takže si tady můžete u nás ubytovat hezky a tak. Promiňte, nechci vás urazit, ale já už jsem se zařídila byt v bytovce, takže bych nechtěla zbytečně Jenom plácat. počkat, neznáte se náhodou někať? Proč bych ji měla znát? Ne, já jí vůbec Jsem neznám. tu nová. Jo, takže už můžete jít. Jo, tak na to, ještě to mám hodinu. Ahoj. Jo, aha, tak tam je ta bytovka. Vůbec jsem ji nemohla najít. Jsem tu sama. Páni, tady je to tak, ale velký. No, ale bohužel jsem tu už sama. To bude zase trvat, než si někoho najdu. A ještě dneska, když po tom, co jsem viděla, Emu, ježiši, mám jsem si zkazat celý den a ona se mnou bude pracovat. To bude hrozný, ale na jednu stranu mi je trochu líto, že jsem Chantal zabila, určitě to. Nevím mi to jistě, ale mohla to určitě říct ty svým nový kamarádce. No nic, je to ten nový, tak tady musíme zářit. Jej, čau. Ahoj, Sáhaj. A dost. Takhle to nejde. Jak si myslíte, že by to takhle mohlo jít? No, Dík, vy to pořád jenom kazíte. já se snažím. Nechci nějak nasazovat, ale co proti mně máš? Já nic. Co proti mně máš, Emo? Nic proti tebe nemám. Počkej. Fajn. Přiznávám. Víš, proč jsem zabila Chantal? Ano, jsem upír. Jsem a nestydím se za to. Ano, vadí mi to. Musím se pořád bránit před sluncem. Vy si vůbec neumíte uvědomit, jak je to strašný. A víš, proč jsem zabila Chantal? Já jsem tenkrát přijela tebe, aby jsme se s tebou kamarádili. Já jsem chtěla se s tebou kamarádit. Ale ne, prostě jste se začali být nejlepší kamarádky a mě jste úplně odřízli. Odřízli jste mě. A zabila jsem Chantal, protože jste mi nedávali jinou možnost. Chantal se úplně změnila. Odřízla mě od sebe. Kašlala na mě. Neřekli jste mi ani ahoj. Tak proto jsem ji zabila. A tobě. Ano, máš tam ty tečky. Tobě jsem to udělala pro výstrahu. Aby si to zapamatovala. To ne. Ale já tě nic nechci udělat. Přesto nikdy bych se sem nepřestěhovala. Pokud by mi můj osobní život nedával jinou možnost. No bravo. Konečně se vám něco povedlo bez toho, abych vám vůbec něco řekla. To nebyl herecký výkon. To bylo fakt přiznání. Já umím odezírat lidi, vím, co si o mě myslej. Ano, mám nadlidské schopnosti. Vím, co říkala tady. Emma, vím, co říkala. Ano, jsem upír. Ale vím, že máš taky nadlidskou schopnost. Já dokážu rozpoznat lidi.
Halo? Sedíš tam? Ne. To ne. Emo! Pomoc, kdo jste kdo? No, co se stalo? Je polomrtvá. Zbytek mi neřekla. A co se jí stalo? Neříkám, asi je na polomrtvá, nevím, jak mi to neřekla, co se mám dělat. Vyzvat záchranku. Ale ona to nechtěla nikdy. Já jsem ti nikdy neřekla, že jsem Chantal. Ten její jed nebyl jed a krev mi dodal schopnost. Jak jsi mě mohla Nadpřirozenou. zradit? Odejdi z mýho života! Emo, počkej!